Nyní si ukážeme sílu lineárního zobrazení v takovém exotičtějším příkladu. Představte si, že byste měli za úkol spočítat derivace následujících funkcí. Třeba měli bychom funkci f1x, která vypadá takto: třeba x na druhou minus 4x plus 5 krát e na 2x. Pak by byla funkce f2x, která by byla třeba 4x na druhou plus. 16x minus 31 krát e na 2x a pak třeba funkci f3x, která by byla zase podobného typu třeba 2x na druhou minus 3x plus 5 krát e na 2x a podobně. Tak kdybychom tohle chtěli derivovat přímo, tak bychom jenom derivovali tohle podle pravidla součinu. Tedy tohle zderivuji, tohle opíšu plus, tohle opíšu a tohle zderivuji. To stejné udělám i pro tu druhou funkci, tedy tohle zderivuji, tohle opíšu a naopak to stejné i zde. Možná by bylo lepší, když bych měl více funkcí podobného typu, se pokusit najít zobrazení, které by mě přizazovalo těmto funkcím nějaké jejich derivace. Teďka, abychom toho vůbec byli schopni, tak bychom potřebovali určit nějak tyhle funkce pomocí bázových vektorů. Tedy potřebovali bychom zvolit nějakou bázi alfa jako nějaké vektory, tak, aby to mohlo vyjádřit pomocí těch bázových vektorů, aby se dalo vyjádřit v podstatě jakýkoliv případ těchto funkcí. Tak, ta cesta bude asi tahle. Zkusíme nejprve roznásobit, abychom se podívali na ten příklad trošku podrobněji. Takže když bych roznásobil, dostal bych x na druhou, e na 2x, minus 4x e na 2x a plus 5 e na 2x. Takže tohle je ta funkce, kterou chceme derivovat. Když se všimneme, tak ve všech případech, když bychom to udělali, tak to, co se nám bude opakovat, budou ty členy. Tedy dostanu něco jako násobek té funkce e na 2x, pak násobek x e na 2x a násobek x na druhou e na 2x. Stejně tak, kdybychom tohle derivovali, tak to budou funkce znovu stejného tvaru. Tedy bude tam nějaký násobek e na 2x, nějaký násobek x e na 2x a nějaký násobek x na druhou e na 2x při té derivaci. To nás vede k tomu, že bychom mohli zvolit jako ty bázové vektory postupně ty funkce x na druhou e na 2x, x e na 2x a e na 2x. Tedy, že se nám všechno podaří vyjádřit pomocí násobků těchto těch třech členů. Takže tyhle ty tři členy si zvolíme jako ty bázové vektory. A teďka, jak bychom je mohli nějak dobře vyjádřit? Tak my bychom chtěli nějakým způsobem pracovat s tou standardní bázi. A jelikož máme tyhle naše členy, tak máme x na druhou n na 2x, x na 2x a n na 2x, tak tohle budou ty naše bázové členy. A když teďka budu používat ty bázové vektory, tak já dám báze alfa, a ty bázové vektory budou tyto. 1, 0, 0, 0, 1, 0 a 0, 0, 1. S tím, že ten první člen reprezentuje, kolikrát tam máme e na 2x, ten druhý člen bude reprezentovat, kolik tam máme x e na 2x a ten třetí x na druhou e na 2x. Tedy Tohle pro nás znamená, že mám 1 e na 2x, nic víc, tedy tohle je pro mě v podstatě vektor reprezentující e na 2x. Tohle je pro mě vektor reprezentující x e na 2x. A tohle je pro mě vektor reprezentující x na druhou e na 2x. Takže máme tu bázi, tedy teďka očividně. Nám stačí jenom tři složky k tomu, takže půjdeme z nějakého vektorového prostoru, já to teďka budu nějakým způsobem zkusit zapisovat, tak půjdeme z nějakého vektorového prostoru U do toho stejného vektorového prostoru U, kde budeme v té naší bázi alfa. Je to nějaký ten prostor, který obsahuje všechny tyhle funkce, tedy všechny násobky těchto funkcí. Jak přesně by to vypadalo, nemusíme řešit. Stačí jenom, že jsme našli nějakou bázi, takže máme představu, že se jedná o nějaké třísložkové vektory. Jsou tam všechny ty funkce, které jsou v, to, v tomhle tvaru, tedy A x na druhou, E na 2x, plus B krát x, x, E na 2x, plus C krát E na 2x. Tedy všechny tyhle funkce, když bych vzal všechny ty lineární kombinace, jsou v tom mém prostoru. A já jdu do toho stejného prostoru, protože jsem si řekl, že tyhle ty funkce půjdou, respektive jejich derivace, půjdou vyjádřit znovu jako funkce v těch lineárních kombinací těchto členů. Tedy jinými slovy, když tohle zderivuji, tak znovu dostanu ty stejné členy. Dostanu tam nějaký násobek tohohle členu, nějaký násobek tohohle členu a nějaký násobek tohohle členu. Tedy jdu v podstatě do toho stejného vektorového prostoru. A teď bych chtěl najít tu matici v té bázi alfa. No, ale abychom našli tu matici, tak v podstatě to jediné, co potřebujeme, je zjistit, co se stane s těmi bázovými vektory. Tedy, když já vezmu funkci e na 2x, tak co se stane, když tuto funkci zderivuji? Tedy, když teďka určím ten obraz té funkce, tak to já, tak já, já to zapíšu takhle. Teďka budu derivovat e na 2x, což bude derivace složené funkce, tedy e na 2x. Když zderivuji, tak to bude e na 2x krát derivace toho argumentu, což je krát 2, což bude 2e na 2x. Což tedy znamená, že když jsem začínal s tím vektorem 1, 0, 0 a já jsem chtěl určit toho, ten obraz, tak já nám tady, to bude vektor u1, tak ten obraz toho vektoru u1 bylo co? Tak já jsem dostal tentokrát, když jsem vzal jenom tady jedna násobek tohohle členu, tak jsem dostal dvojnásobek tohohle stejného členu. Tedy bylo to 2 0, 0 0. E, 2, 0, 0, pardon. Teďka, co se stane s tím druhým vektorem? Tak ještě než to budu zapisovat, tak bych to měl samozřejmě spočítat. Takže budu derivovat x, e na 2x. Tedy když zderivuji x, e na 2x, tak dostanu co? Musím to derivovat podle pravidla součinu, takže x zderivuji, což je 1 krát tu druhou funkci opíšu, plus x opíšu krát tu druhou funkci, e na 2x zderivuji, což bude e na 2x krát 2, podobně jak ta derivace zde. Takže to, co jsem dostal, je e na 2x plus 2x e na 2x. Tedy, když bych to teďka zapsal vektorově, tak jsem vzal ten vektor u2, což je ten druhý bázový vektor, což je ten vektor 0, 1, 0. A teď, když jsem chtěl určit φ toho vektoru u2, tak jsem dostal co? Tak najednou se tam jednou objevila ta složka e na 2x, Což znamená tu jedničku na začátku a dvakrát ta složka x, e na 2x. Tedy to znamená dvojku u té druhé složky, protože je to jedenkrát tenhle vektor plus dvakrát tenhle vektor. No a teďka budu derivovat to poslední, tedy x na druhou e na 2x. Takže když zderivuji x na druhou e na 2x, tak dostanu a budu mít derivace x na druhou je 2x, takže mám 2x, e na 2x druhou opíšu, plus x na druhou opíšu, krát zdrivuji e na 2x, což je zase e na 2x krát 2, což mi dává, a dostávám 2x e na 2x, plus 2x na druhou e na 2x. 2x na druhou e na 2x. Tedy, když to zase zapíšu vektorově, mám vektor U3, což byl ten poslední třetí bázový vektor, říkám třetí, píšu trojku, myslím samozřejmě ten vektor 0, 0, 1, což je ten vektor zde. To je tahle funkce, kterou jsme tady derivovali. A tohle se zobrazilo jako phi u3, až moc překlepu, omlouvám se. A my jsme dostali 0 krát ten člen e na 2x, ten se tady vůbec nevyskytuje. Ten člen x e na 2x se zde vyskytuje dvakrát, takže tady jsme dostali dvojku. A ten člen x na druhou e na 2x se vyskytuje také dvakrát. Tedy i zde jsme dostali dvojku. Tedy, když my chceme určit tu matici v té bázi alfa, samozřejmě alfa, alfa, proto je zbytečné to psát dvakrát, tak já chci vzít ty bázové vektory té báze alfa, což jsou tyto bázové vektory, zobrazit je a vyjádřit je pomocí těch vektorů v bázi alfa. Tedy my můžeme jenom zderivovat, a pak jsme vzali ty vektory, přečetli ten výsledek a tohle už je výsledek v té bázi alfa, v té stejné, protože to je v násobcích toho e na 2x, respektive e na 2x, x e na 2x, respektive x e na 2x, x na druhou e na 2x. Tedy teďka už stačí jenom dát ty bázové vektory zde, respektive jejich obrazy, do sloupců té výsledné matice. Tedy já obdržím první sloupec, bude 2, 0, 0, to je tento vektor, druhý sloupec bude 1, 2, 0, 1, 2, 0 a třetí sloupec 0, 2, 2. 0, 2, 2. A tohle je matice, která mi bude reprezentovat derivaci libovolné funkce v tomhle tvaru. Teďka zkusme si to na nějakém příkladu. Třeba vezmeme tenhle příklad. Tedy, my máme tuhle funkci za úkol zderivovat. Tedy, víme, že tahle funkce je to stejné jako tahle funkce teďka si to zkusme zakódovat do toho našeho vektoru, tak tohle bude nějaký vektor U a ten, když překódujeme do násobcích těchto bázových vektorů, tak na první složce mě zajímá, kolikrát tam je člen E na 2X. Ten tam je pětkrát. Takže tady bude pětka. Pak mě zajímá, kolikrát tam je člen X E na 2X. Ten tam je minus čtyřikrát. Takže tady bude minus čtyřka. No a ten poslední člen x na druhou e na 2x, tam je jenom jednou, takže tady bude jednička. No, a teďka, když chci určit tu derivaci, tak teďka stačí určit φ toho vektoru U, takže já vezmu tu matici 2, 1, 0, 0, 2, 2, 0, 0, 2 a tu matici vynásobím s tím vektorem, který musím dát do sloupců, takže 5, minus 4 a 1. A to, co dostanu jako výsledek, bude 2x5 je 10, 1x minus 4 je 10 minus 4, což je 6, tedy tady máme 6. Teďka mám 0 x 5 je 0, 2 x minus 4 je minus 8, 2 x 1 je 2, takže minus 8 plus 2 je minus 6, tedy bude minus 6 a poslední je 0, 0 a 2, takže 2. Tedy já tvrdím, podle toho, co jsem spočítal, že ta derivace bude 6 e na 2x minus 6x e na 2x a plus 2x na druhou e na 2x. Tedy tohle tvrdím, že bude moje derivace. Zkusme si to ověřit početně, tak budu tohle derivovat. Takže když se pustím do derivaci téhle funkce, to už je poslední zápis, takže pak už to bude. Tak já, já s dovolením budu už přímo derivovat, nebudu to ještě přepisovat. Takže derivuji x na druhou jako 2x, krát opíšu e na 2x, plus opíšu x na druhou a derivuji e na 2x jako e na 2x krát 2. To stejné zde, takže zderivuji x jako jedničku, takže bude minus 4e na 2x. Teďka bude uh, tak plus, samozřejmě, ale pak mám zase minus, takže už dám rovnou minus. Opíšu 4x a zderivuji e na 2x jako e na 2x krát 2. A nakonec plus. A to je 5 krát derivace e na 2x, což je e na 2x krát 2. Takže to, co dostanu ve výsledku, je... Tady mám 2x e na 2x. Tady mám plus 2x na druhou e na 2x. Minus 4 e na 2x. A tady bude minus 8 e, minus 8 x e na 2x a tady bude plus 10 e na 2x, což se rovná. A teďka, ať to mám v tom stejném pořadí, tak to budu dělat od toho e na 2x, takže 10 e na 2x minus 4 e na 2x je 6 e na 2x, teďka mám 2x minus 8x je minus 6, x e na 2x a poslední člen je plus 2x na druhou e na 2x, takže tady bude plus, plus 2x na druhou e na 2x. A když to srovnáme, Tohle byla ta derivace, kterou jsme spočítali pomocí té naší matice. Tohle je ta derivace, kterou jsme spočítali početně. Tedy vidíme, že skutečně to vrací přesně derivace těch našich funkcí, to zobrazení tak, jak jsme ho zvolili. Takže tohle je matice, která nám derivuje funkce, které můžeme zapsat v tomhle tvaru. Takže když zvolíme libovolné A, B a C, tedy libovolné ty koeficienty těch jednotlivých členů, správně zapíšeme do toho vektoru, tak můžeme tu derivaci vyjádřit jako násobení pomocí matice, což už mně přijde celkem fascinující. Samozřejmě nebude matice, která by vyjadřovala derivace všech funkcí, které známe. Já bych specificky musel vždycky pro tu konkrétní funkci a všechny její tvary najít nějakou vhodnou bázi, pro tu bázi pak zjistit ty obrazy, zjistit tu matici a pak mít ty funkce toho stejného tvaru. Jak vidíme zde, tohle je ten tvar. Tyhle ty funkce potřebujeme. To Ačko, Bčko a, a Cčko mohou být libovolná reálná čísla, ale pokud budeme mít funkce tohohle tvaru tohle je ta matice, která mi počítá tu derivaci. S tím, že to musím samozřejmě řadit tak jako tady, tedy ten první člen je e na 2x v tom vektoru, druhý x e na 2x, třetí x na druhou e na 2x. Ale vidíte, že i zajímavé příklady, jakými je, jakým je třeba derivace, můžeme po počítat pomocí těch matic. Mohli byste si zkusit třeba libovolný polynom, řekněme, pátého stupně. Stačí najít nějakou bázi, když budu mít libovolný polynom, to by byl možný Možná dobrý trénink pro vás. Libovolný polynom, tak já ho napíšu od konce, tak bych měl a plus bx plus cx na druhou plus dx na třetí plus ex na čtvrtou plus fx na pátou. Tedy měl bych libovolný polynom pátého stupně. Je jedno, jestli ho píšete od nejvyšší mocniny nebo od nejnižší. Jenom když už zvolíte jednou to pořadí, tak musíte to pořadí držet ve všech případech. Jak už u těch bázových vektorů, tak i u těch vektorů, které vkládáte dovnitř. Protože když teďka jsem počítal derivaci tohle, tak já samozřejmě musím mít od toho konce v tom smyslu, že musím mít od těch násobků n e na 2x, pak x e na 2x a x na druhu n e na 2x. Kdybych zvolil opačné pořadí, tedy napsal 1, minus 4 a 5, tak mi vyjde špatný výsledek. Já musím dodržovat to stejné pořadí mocnin, jako mám u těch bázových vektorů, takže to jenom nezaměňte. Ale můžete teďka zkusit vytvořit matici, která by reprezentovala, reprezentovala libovolnou derivaci polynomu pátého stupně, s tím, že ty koeficienty a až f mohou být libovolná reálná čísla. Tím pádem bychom tu libovolnou derivaci mohli zapsat jako násobení matice. Takže ta báze by, by očividně byla 1, 0, 0, 0, 0, tedy násobky jedničky, pak násobky x, pak násobky x na druhou, násobky x na třetí, násobky x na čtvrtou a podobně. Ale to, a to byste jen dopočítali podobně, jak jsme dělali zde. To, co chci říct, je, že všimněte si, že to násobení té matice, pomocí té matice bylo mnohem rychlejší. Tedy když jsem chtěl počítat skutečně derivaci téhle funkce, tak musel jsem dělat několik těch výpočtů stále dokola a dát si pozor, abych neudělal žádnou chybu, ale vidíte, že to bylo celkem pracné, i když jsem se to snažil dělat docela rychle. Když to zakódování do toho vektoru je velmi jednoduché, Určit to násobení je také velmi jednoduché a mám hned tu derivaci. Tedy v tomhle případě, jakmile znám tu matici té derivace, tak je mnohem rychlejší dělat ty derivace pomocí té matice, než bych to přímo složitě počítal já přímo analyticky zde, tedy přímo tím zápisem. Tedy v tomto případě bylo vidět, jak je to mnohem rychlejší. To možná u těch polynomů nebude platit, protože polynomy se derivují celkem lehce a snadně, ale jakmile máte nějaké funkce v tom tvaru součinu, jak jsme viděli třeba zde, a teď když si představíte, že bych měl tady třeba libovolný polynom třetího stupně a tady bych měl e na minus 5x, tak ty koeficienty už by byly mnohem zrádnější a všechno by bylo mnohem hnusnější, co se výpočtu týče a náchylnosti na tu chybu. Proto by bylo asi snažší vytvořit tu matici. Ale kdyby tady bylo e na minus 5x, tak bychom museli myslet na to, že tady musí být e na minus 5x tady a tady a myslet na to i při těch derivacích. Tedy nebylo by všechno úplně stejné, ale bylo by to velmi podobné a já věřím, že budete schopni to zvládnout. Tak doufám, že Tohle byl příklad, který taky ukázal sílu těch lineárních zobrazení, tedy že něco jako je derivace, což podle nás na první pohled úplně nesouvisí s tou lineární algebrou, tak něco jako je derivace si můžeme vyjádřit pomocí toho lineárního zobrazení. Tedy my můžeme hledat matice, které vyjadřují nějakou derivaci funkce. Samozřejmě tahle matice funguje konkrétně pro tyto specifické funkce, ale našli bychom i jiné příklady funkcí, pro které bychom mohli hledat ty matice těch derivací. Kdybych tady připustil polynomy třetího stupně, tak to bude matice 4x4, čtyři, protože budu potřebovat ještě jeden bázový vektor zde a všechny ty bázové vektory budou čtyřsložkové. Ale znovu je to něco, co se dá vyjádřit pomocí té matice. Tedy my tu derivaci můžeme vyjádřit jako násobení pomocí nějaké matice, což se mně jako příklad doopravdy velmi líbí. Tak doufám, že i vám se to bude líbit a že vám to aspoň trochu pomohlo právě v té operaci, co se týče těch bází a toho, jak tvoříme ty matice toho zobrazení. To je Jednak jedna věc, a jednak, že vám to krásně ukázalo to, že v něčem je to opravdu velká síla té lineární algebry.